Hlavní silniční tah Střince na Slovensko. Osobní auto vylo do protisměru a tam se čelně srazilo s dodávkou. Zraněni byli 3 lidé. Takhle to vypadalo na místě nehody krátce poté, co se vozidla čelně srazila. Posádku ze zdemolovaných kabin museli vyprošťovat hasiči. Pravděpodobnou příčinou této dopravní nehody je, že si řidič osobního vozidla spletl cestu při nájezdu na dálnici. Ke střetu došlo těsně před obchvatem Jablunkova. Řidič osobního auta nerespektoval značení jednosměrné silnice. Přejel dvojitou plnou čáru. Dostal se do protisměru a tam se srazil s dodávkou. 3 lidé se přitom zranili. Jednalo se o lehká až středně těžká poranění končetin a hrudníku. Zatímco posádka osobního vozu skončila po nehodě v nemocnici, řidička dodávky vyvázla bez jediného škrábance. Visela jsem na pásech. Pak jsem si vzala nůž, odřezala pásy a nějaký pán mi rozbíjel to přední okno, ať se dostanu ven. Silnice na Slovensko byla opět průjezdná až po 13. hodině. Řidiči, který nehodu způsobil, hrozí až 2 roky vězení. Marek Švidrnoch a Jiří Veselý, Televize Nova. No a Pavla Humlová nás teď vezme na silnice a hlavně...